Po porážce u Chalchingolu v srpnu roku 1939 byla Kvantungská armáda oslabena a potřebovala všechny bojové aktivity přerušit. Její síly se musely přeskupit a požádat z japonských ostrovů o posily. Ze vzájemného střetu se Sověty si pak její představitelé vzali poučení, že musí do svých složek zakomponovat více mechanizovaných jednotek, posílit dělostřelectvo, především oděla větších ráží a zadat do výzbroje nové účinnější typy protitankových kanónů a také modernějších pěchotních zbraní. Tanky, které se v bojích proti sovětským protějškům příliš prosadit nedokázaly, měly být doplněny o modernější stroje s lepší výzbrojí, ale vývoj v oblasti tankových kanonů stále značně pokulhával, stejně jako kvalita nítovaných pancéřových plátů, která ani v budoucnu neměla dostat větších změn. Zkrátka, na tak rozsáhlé změny nemělo Japonsko dostatek prostředků a výrobních kapacit. Září roku 1939 pomalu končilo a z čínského bojiště přicházely zneklidňující zprávy. 30. září roku 1939 byla svedena v provincii Hunan velká bitva u Changsha. I když měli Japonci nad protivníkem převahu, početné Číňany se nedařilo porazit a Japonci v bojích utrpěli další velké ztráty. Nezdary na čínském i mongolském bojišti v roce 1939 vyvolali v Japonsku vlnu nevole, kritiku vlády, vojenských představitelů i samotného císaře a jeho kabinetu. Hrozící recese a odliv dalšího 1 milionu mužů do armády k zacelení ztrát a k vytvoření 7 nových pěších divizí a dalších samostatných pěších brigád a praporů začal vyvolávat v populaci úbytek pracovních sil, kterých bylo zvláště zapotřebí ve všech odvětvích průmyslu. Navíc válka začala prosakovat i do běžného života Japonců, což do té doby nebylo běžné. Byla zavedena všeobecná pracovní povinnost a branná výchova ve všech školách, tak aby mohly být v případě potřeby prováděny další odvody. Vydávané částky na válku a budování armády a námořnictva začaly být enormní a tak bylo nutné požádat obyvatele o přispívání do vlasteneckých sbírek, ze kterých byl financován například nákup letadel nebo jiné bojové techniky. Například v letectví bylo možné rozpoznat všechny letouny nakoupené z vlasteneckých sbírek podle charakteristických čísel na trupech letounů, které zároveň poukazovaly i na počet takto zakoupených strojů. Japonská generalita navíc žádala další územní zisky, aby byl nepřítel co nejvíce oslaben, což na druhou stranu nutně vyžadovalo potřebné zdroje. Původní plán porazit Čínu a uvolnit tak přinejmenším polovinu sil k sovětské hranici pro případ zahájení války se Sovětským svazem, tak musel vzít za své. Zkrátka válka začala žádat od národa další a další oběti. Na mezinárodní scéně to v této době vřelo, nicméně Spojené státy byly stále velmi nerozhodné. Prezident Roosevelt doporučil soukromým firmám, aby se zabývali otázkou přerušení dodávek 11 základních surovin Japonsku, ale obchodníci a průmyslníci, kteří se po krizi zpamatovávali jen těžko, převážné míře nesouhlasili. Prosazení nebo uplatnění hospodářských sankcí v kongresu tak Roosevelt zatím odvahu nenašel. V květnu roku 1940 obnovili Japonci svou útočnou aktivitu v provincii Hubei, přímo proti baště nacionalistů Chongqingu, ale rozhodného úspěchu v bitvě opět nedosáhli. Zahraniční pomoc západních spojenců byla v Číně evidentní, ale s vypuknutím války v Evropě začala stagnovat. Významně tak pomoci mohly jen Spojené státy, které se snažily být neutrální, i když přesto na Japonsko neustále tlačili, aby konflikt v Číně ukončil. Velká Británie, která tou dobou bojovala o své přežití, nemohla nijak výrazně pomoci. Zlomem v přímém ohrožení bezpečnosti v oblasti Tichomoří bylo, když v září roku 1940 na nátlak německá višistická vláda ve Francii přenechala Japonsku území Indočíny i se všemi důležitými leteckými základnami. Tím bylo přímo ohroženo Malajsko i holandská východní Indie. 26. září 1940 Japonci oficiálně vstoupili do Hanoje a na zítří 27. září byl podepsán vzájemný pakt Berlin-Řím-Tokio. Velká Británie zesílila tlak na Spojené státy a prezident Roosevelt embargo, které řešil už v loňském roce, nakonec přeci jen prosadil. Týkalo se především dovozu železné rudy, mědi, niklu, strojních zařízení a zařízení pro těžbu ropy. Ropy samotné se to však zatím netýkalo a bylo jasné, že Spojené státy nechtěli Japonsko tlačit do kouta.
Velvyslanec Spojených států v Japonsku Joseph Grieve sdělil část svého rozhovoru s Rooseveltem ve svém soukromém deníku tomto znění. Cituji. Rooseveltovi jsem řekl, že jakmile jednou zahájíme sankce proti Japonsku, musíme vidět i konec celé záležitosti, který může být pochopitelně i vzájemná válka. Jestliže odřízneme Japonsko od surovin, včetně nafty, a Japonsko pozná, že nemůže získat naftu z jiných zdrojů, aby si zajistilo svoji národní bezpečnost, vyšle loďstvo a zmocní se holandské východní Indie. Celý článek pak dokončil slovy, cituji, k válce dožene Tokio jen naprostá ignorance Američanů. Nicméně americká veřejnost byla rozdělena. Když byla veřejnosti v červenci roku 1940 předložena anketa, zda by Spojené státy měly přenechat Čínu Japonsku nebo do konfliktu přímo zasáhnout, odpověděli respondenti 47% přenechat Japonsku a 12% obyvatelstva byl pro aktivní vstup do války. Bylo tedy jasné, že válčit se Spojeným státům nechtělo. Všichni si dobře pamatovali, kolik první velká válka za oceánem stála obětí a jakou cenu by museli Spojené státy zaplatit za tu příští. Navíc válka v Evropě byla vedena díky letectvu s doposud nevídanou brutalitou. Zkrátka Spojené státy na válku zatím připraveny nebyly. Dokládá to i prohlášení prezidenta Roosevelta, který na veřejnosti řekl následující, cituji. Nebudeme se podílet na cizích válkách, nevyšleme naši armádu, námořní nebo letecké síly, aby bojovali v cizích zemích mimo Ameriku. Výjimku učiníme pouze v případě přímého napadení. Japonsko se cítilo embargem omezeno, ale na vzrůstající válečnou výrobu to vliv zatím nemělo. Tento rok přesáhly výdaje na zbrojení 7,9 miliard jenů a v příštím roce měl být přislíben finanční balík v hodnotě až 12,5 miliardy. Bylo jasné, že Japonsko přešlo na válečnou ekonomiku a začalo vytvářet rezervy všech strategických surovin. Zásoby nafty určené pro námořnictvo dosáhly zásoby 5 674 tisíc tun a bauxitu nezbytného k výrobě hliníku pro výrobu letounů 254 tisíc 700 tun. Železného šrotu, jež byl neoddělitelnou součástí výroby klíčové oceli, mělo Japonsko 4 486 tisíc tun. Rok 1940 z hlediska rozšiřování námořnictva byl klíčový. Během roku se totiž podařilo dokončit modernizaci zbývajících bitevních lodí a spustilo na vodu již rozestavěné bitevní lodě Yamato a Musashi, které měly být podle plánu dokončeny na konci příštího roku. S letadlovými loděmi se neustále cvičilo a stav jejich lodí se zatím výrazně nezměnil. Japonské námořnictvo mělo k dispozici zatím jen 4 těžké letadlové lodi Akagi, Kagu, Soryu a Hiryu a lehkou Hosho a Ryujo. Ve stavbě pak byly 2 těžké letadlové lodě Shokaku a Zuikaku a také 4 lehké Shoho, Zuiho, Junio a Hio. Co se týče námořního letectva, to muselo zatím bojovat na starých strojích. Ke změně došlo až během roku 1939, kdy do Číny dorazilo několik prvních sériových bombardérů B-5N. Ty se osvědčily a na nebi neměly proti sobě konkurenci. Stíhací krytí však museli poskytovat stále stíhačky A-5M Claude. To se mělo změnit až v červenci 1940, kdy byl poprvé bojově nasazen v Číně také stíhací letoun A6M Raisen, který si okamžitě u svých protivníků získal veliký až přehnaný respekt. 13. září pak velení 12. Kokutaj poslalo k náletu na Chungking poprvé 9 střemlavých bombardérů D3A1 VAL, které rovněž splnili zadaný úkol a dokázali se vrátit na základnu bez úhony. Na podzim roku 1940 se v japonském námořnictvu udála zdánlivě nepatrná, nicméně pro spojence velmi významná změna. V říjnu japonské námořnictvo zrušilo svůj stávající šifrovací kód a nahradilo ho novým. Tyto změny probíhaly pravidelně, ale s blížícím se konfliktem bylo jeho rozklíčování nesmírně důležité. Američtí zpravodajci věděli, že Japonci používají podobné přístroje, které byly podobné německým enigmám. Podrobnou analýzou se jim podařilo japonský šifrovací přístroj napodobit a vyrobit několik jeho kopií.
Díky tomu na jaře roku 1941 mohli prolomit japonský diplomatický kód, který byl nazván Purple, a přečíst si tak běžně japonské kódované depeše a lépe tak pochopit taje japonské zahraniční politiky a diplomacie. Díky změně se jim japonský námořní kód však stále ještě prolomit nedařilo. Nastal 2. duben roku 1941 a Japonci v Číně utrpěli další vážné ztráty, i když díky novým letounům se jim podařilo ovládnout čínský vzdušný prostor bez výrazných ztrát, pozemní armáda se zdála být v krizi. Operace na široké frontě vázly a japonské síly, čelící stále většímu tlaku Kuomintangu, byly v bitvě u Changsha poraženy. Čínské bojiště bylo obrovské a bylo vidět, že Japonci na jeho ovládnutí nestačili. Odpor pozemních sil Kuomintangu byl nesmírně houževnatý a se zvětšujícími se dodávkami zbraní a profesionálním výcvikem jeho odhodlání bránit svou zem rostlo. Americký státní tajemník Cordell Hull zahájil od konce června téměř dvouměsíční rozhovory s japonským velvyslancem Nomurou s cílem přimět Japonsko k ukončení bojů v Číně a stažení všech jeho sil, aby se Čína stala opět suverénním státem. Velvyslanec Nomura předložil návrh, že by se Čína mohla stát takzvaně nezávislou, ale zcela pod japonským protektorátem. To Hull pochopitelně odmítl a sdělil Nomurovi, že Spojené státy budou i nadále podporovat Čankajškovu vládu. Mezitím události na mezinárodní scéně nabraly úplně nový směr, když 22. června roku 1941 Německo vtrhlo na území Sovětského svazu. Stalin se obával, že by Japonci mohli dohodu o neútočení porušit a on by se ocitl v kleštích ze dvou stran. Ale Japonsko svou část dohody nakonec dodrželo, i když bylo po celou dobu na vážkách ji vypovědět. K definitivnímu rozhodnutí Sovětský svaz nepřepadnout došlo až během srpna, kdy byla možnost vyhlášení otevřené války zamítnuta. Tímto rozhodnutím byl Sovětský svaz zachráněn, protože nejméně polovina dodávek v rámci programu Lend-Lease byla posílána právě tichomorskou cestou do Vladivostoku. Americká námořní plavidla se sovětskými vlajkami tak mohla přepravovat bez problému zásoby, aniž by byla japonskými ponorkami v oblasti ohrožena, a to i po 7. prosinci 1941, když Spojené státy byly s Japonskem ve válce. Jen doplním, když řeknu, že přes tuto trasu bylo Sovětskému svazu v kritickém momentu války dodáno 8 244 000 tun zboží v celkové hodnotě 11 miliard dolarů. Jmenovitě šlo o 400 000 jeepů a nákladních aut, 12 000 kusů obrněné techniky, 11 400 letadel a také 1 750 000 tun potravin. Rozhodnutí nevystoupit proti Sovětskému svazu tak přeci jen naznačilo, že Japonsko svůj potenciál obrátí proti spojencům v Tichomoří. 2. července 1941 proběhla v Tokiu hlavní konference, které se účastnil i sám japonský císař. Na ní také padlo definitivní rozhodnutí pokračovat dál v politice expanze. Od té doby se začaly vzájemné vztahy mezi Washingtonem a Tokiem jen zhoršovat. Japonsko si však ještě nemohlo dovolit otevřeně proti Spojeným státům vystoupit a tak dál probíhala diplomatická jednání, která však nemohla přinést konkrétní řešení. Situace mezi oběma státy se více vyhrotila až 24. července, kdy si Japonsko na vládě ve Viši vyjednalo svolení okupovat jižní část Indočíny. Po obsazení Saigonu a Kamranhu začalo v regionu stavět strategická letiště, která už přímo ohrožovala základny Velké Británie v Malajsku a holandskou východní Indii. Spojené státy na tento krok reagovaly vyhlášením embarga na dovoz všech ropných produktů a zmražením všech japonských finančních účtů a pohledávek na svém území. Tím bylo Japonsku de facto znemožněno kdekoliv nakupovat ropu a suroviny. Navíc 26. července jmenovalo do funkce velitele amerických sil na Filipínách generála MacArthura, který byl zároveň i americkým poradcem filipínské vlády. Tento krok učinil Washington záměrně, aby bylo jasné, že pokud bude chtít Japonsko Filipíny napadnout, bude to automaticky znamenat akt vyhlášení války. Japonsko, které se ocitlo nyní bez surovin, začalo nepřímo tlačit na představitele koloniální správy v holandské východní Indii a snažilo se s nimi dohodnout smlouvu o dodávkách ropy. Japonsko se ocitlo na tenkém ledě a nemohlo přijít s nátlakem, jaký uplatňovalo v Číně. Proto prosazovalo své zájmy velmi opatrně a smířlivým tónem, což nakonec na holandské představitele zabralo.
byla podepsána smlouva zaručující Japonsku každoroční dodávky 3 milionů tun ropy po dobu 5 let. To znamenalo, že Japonsku mělo být dodáno až 40% veškeré produkce těžby na Sumatře, Jávě a Borneu. Bylo to lepší než nic, ale při předběžných výpočtech to však Japonsku stačit nemohlo a ukázalo se, že spotřeba ropy bude pokryta jen ze 3/5. Celou situaci dobře vystihl náčelník štábu admirál Nagano, který při audienci u japonského císaře Hirohita pronesl následující, cituji: Japonsko je na tom stejně jako ryba v rybníce, z něhož uniká voda. Od této doby se začaly strategické zásoby ropy a paliv v japonském císařství tenčit a admiralita spočítala, že při spotřebě 400 tun paliva za hodinu bude japonské námořnictvo na kotvách do 2 let a všechny bojové operace v Číně budou muset být zastaveny. To bylo za daného stavu pro generalitu nepřijatelné a tak padlo definitivní rozhodnutí vést válku v Pacifiku za účelem získání všech přírodních zdrojů, včetně zbývajících 60% produkce ropy holandské východní Indie. Borneo, Malajsko, Sumatra a Jáva byly nesmírně bohaté i na další suroviny. Byly tu plantáže kaučukovníků, které zajišťovaly až 38% světové produkce, stejně jako rozsáhlá rýžová pole či pole s opiem, doly na zlato, téměř 60% světové produkce cínu, dále uhlí, olovo a jiné barevné kovy. Američané mylně předpokládali, že tak drastické embargo donutí Japonsko znovu zasednout k jednacímu stolu a že nakonec podmínky přijme a odejde z oblastí francouzské Indočíny. Ale admiralita se velmi zmýlila. Japonský předseda vlády, princ Fumimaro Konoe, dostal začátkem srpna od japonských generálů příkaz urychlit rozhovory se Spojenými státy a dospět tak k rozhodnému výsledku. V případě, že by Spojené státy ustoupily a nechtěli riskovat otevřené nepřátelství a zrušili by embargo, pak by k válce nedošlo a nebo by byla válka s velkou pravděpodobností odložena na pozdější dobu. Každopádně militaristé potřebovali konkrétní záruky, aby měli čas své přípravné plány zrealizovat. Když se nakonec princ Konoe osobně s prezidentem Rooseveltem setkal, Roosevelt údajně nějakou dobu váhal, ale protože Konoe nedokázal předložit konkrétní plán dalších japonských kroků, včetně případného odsunu sil ze zmiňovaných oblastí francouzské Indočíny, Roosevelt jeho návrhy na zrušení embarga nakonec odmítl. V prvním týdnu měsíce září roku 1941 proběhla v přítomnosti císaře Hirohita další styčná konference, na které padlo definitivní rozhodnutí, že japonské velení dokončí v polovině října všechny klíčové přípravy na válku proti Spojeným státům, Velké Británii a Holandsku. Bylo s podivem, že konečné rozhodnutí přeci jen padlo. O týden dříve totiž proběhla jiná konference, na které se probíraly hospodářské možnosti a šance Japonska v případné válce se Spojenými státy uspět. Plukovník Hideo si dokonce vzal slovo a všem přítomným sdělil, že potenciál Japonska je téměř desetinásobně menší, než mají Spojené státy a argumentoval tím, že ocelé má Japonsko vůči Spojeným státům méně v poměru 1:20, uhlí 1:10, ropy 1:100 a pracovních sil 1:5. Možnost výroby letadel pak byla na hodnotě 1:5. Jediné, co bylo rovnocenné, bylo obchodní loďstvo, ale i to se mohlo případným konfliktem početně změnit. Ale i přes tyto pádné argumenty nedokázal militaristy přesvědčit. Ti si našli argumenty v tom smyslu, že Japonsko je země s posvátnou tradicí, která nikdy žádný konflikt neprohrála a že jako národ má nezlomného ducha, který se dokáže vypořádat s každým protivníkem a nemůže být tedy poražen ničím jako materiální převahou nebo změkčilými Američany, zvyklými žít jen v luxusu. Jiní namítali a vyjádřili své obavy, že případný konflikt nesmí trvat roky. Náčelník generálního štábu, generál Sugiyama, si však vzal slovo a před císařem prohlásil, že válka v Tichomoří bude vybojována do 3 měsíců. Na to mu císař pochybovačným tónem odpověděl, že mu v roce 1937 osobně tvrdil, že válka v Číně bude trvat 1 měsíc, což se nestalo. Když se pak Sugiyama začal vymlouvat na potíže se zásobováním a že Čína je přeci jen velká země, císař na něho zvýšil hlas a sdělil mu, cituji, ale Tichý oceán je přeci ještě větší. Na poradě padaly i další argumenty, ale odpůrců války bylo málo. Bylo jasné, že se s většinou mladých i starých generálů a štábních důstojníků nedalo rozumně hovořit.
zmanipulováni vlastní propagandou, kterou slýchávali od dětství a na vojenských školách, nebyli schopni racionálních úvah. Valná většina z nich Spojené státy nenavštívila a znala jen poměry v Asii, které byly oproti rozvinutému Japonsku nesrovnatelné. Mezi všemi však vybočoval jeden vysoký představitel námořnictva a tím byl vrchní velitel spojeného loďstva admirál Isoroku Yamamoto, který jako jeden z mála Spojené státy v mládí procestoval a velmi dobře znal potenciál země. Od počátku nezdílel radost z podepsání paktu Berlín-Řím-Tokio, protože se domníval, že Japonsko bude proti své vůli Hitlerem zavlečeno do války se Spojenými státy. Této války se právem obával a tvrdil, že se nedá vyhrát. Na osobní schůzce s princem Konoem japonského předsedu vlády varoval s těmito slovy, cituji: budete-li trvat na tom, abych šel do války bez ohledu na následky, mohu vám slíbit, že ji povedu úspěšně prvních 6 měsíců nebo i rok. Jak se ale potom bude vyvíjet, dál nemám tušení. I přes tyto argumenty nedokázal Yamamoto ani prince a nakonec ani císaře stejně jako většinu armádních představitelů přesvědčit. Císař, který měl mít poslední slovo, se dostal pod tlak militaristů, zvláště pak náčelníka štábu námořnictva admirála Nagana, který mu osobně sdělil, cituji: vláda rozhodla, že nebude-li válka, je osud národa spečetěn. I v případě míru může být tato země zničena a proto národ, jenž za této situace nebojuje, ztrácí svého ducha a je odsouzen k zániku. Po skončení konference a vzájemných debat již nebylo cesty zpět a bylo jen otázkou času, kdy a jaké akce válečný konflikt zahájí. Nicméně princ Konoe dostal naposledy lhůtu 6 týdnů na další kola diplomatických jednání. Předseda japonské vlády však musel dobře vědět, že šanci na vyřešení má jen pramalou, zvláště když požadavky, které od militaristů obdržel, by Spojené státy stavily do role slabého a zcela nerozhodného a neschopného národa, který by jen sloužil zájmům Japonska. Součástí požadavků totiž bylo nevměšování se do čínského konfliktu, včetně přerušení dodávek zbraní čínským nacionalistům přes Barmskou cestu, dále nezvyšování stavu amerických a britských sil na Dálném východě a Japonsku umožnit zcela volné ruce v Indočíně. Na oplátku mělo Japonsko dát záruky, že zaručí neutralitu Filipín, nebude útočit na Sovětský svaz, což ostatně nemělo v plánu, a nebude používat Indočínu jako expanzní základnu pro další operace v Pacifiku, vyjma proti Číně. Japonské požadavky by tak pro Čínu i další menší národy v Tichomoří znamenaly de facto další mnichovskou dohodu, což by Spojené státy zcela mezinárodně zdiskreditovalo a to bylo pro prezidenta Roosevelta nepřijatelné. Září uteklo poměrně rychle a přišel říjen. Princ Konoe zahájil jednání s prezidentem Rooseveltem, ale jak sám očekával, uspět nemohl, protože si připadal jako figurka na šachovnici a měl svou hrdost i čest. 18. října roku 1941 proto složil funkci předsedy vlády a odešel do ústraní, aby se mohl věnovat službě císaři. Namísto něj byl jmenován do funkce stávající ministr války Hideki Tojo. Militarista každým coulem, který v minulých letech vel jednotkám kvantungské armády i japonské tajné policii Kempentai, která se v ničem nezadala s německým gestapem. I když dál japonský císař Tojovi pokyn, aby se ještě jednou pokusil o mírové řešení, po svém jmenování do funkce začal Tojo v projevech národ systematicky připravovat na válečný stav. Svět tak nemohl dostat jasnější signál k přípravám na válku. Na straně Spojených států a Velké Británie probíhala jednání o zvažování dalších kroků. Sám ministerský předseda vlády Velké Británie Winston Churchill odmítal ještě do konce října možnost, že by Japonsko sahlo k tak radikálnímu řešení a bylo by ochotno riskovat svou bezpečnost válkou proti Spojeným státům a celému britskému Commonwealthu. Při argumentacích se dovolával na podobná čísla, které předložil plukovník Hideo japonským představitelům armády a námořnictva a argumentoval i jinými, především finančními i technologickými možnostmi, které dalece převyšovaly ty japonské. Navíc Británie byla ve válce s Německem již druhým rokem a plně přešla na válečnou ekonomiku. Naproti tomu Spojené státy byly na tom hůře, protože na válku připraveny nebyly, nicméně jejich rezervy byly značné.
Prezident Roosevelt byl stejně jako Churchill přesvědčen, a to až do konce listopadu, že Japonsko nakonec zvolí mírové řešení. Nicméně armádní a námořní představitelé Spojených států prezidenta varovali, že Japonsko by nemělo být podceňováno a zahájit tak rozsáhlé přezbrojování letectva a vybavení pozemní armády moderními zbraněmi. Nutné bylo také posílit v prvé řadě obranu Filipín, a to i vysláním leteckého kontingentu, včetně těžkých bombardérů B-17. Bylo nutné začít plánovat navyšování výroby, zadat výrobcům vývoj nových moderních letadel a motorů, a to jak tankových, tak i leteckých, jejichž vývoj byl náročný na čas. Také bylo nutné vypracovat plán na masivní výcvik nových pilotů, kterých měly být 10 000, obzvláště po zkušenostech s válkou v Evropě. A tak i Spojené státy zahájily pomalu své vlastní přípravy. Ještě několik měsíců před válkou byly dány do stavby další plavidla, a to včetně moderních bitevních lodí třídy South Dakota a New Jersey, kterých bylo rozestavěno celkem 8. Dále 3 těžké letadlové lodi třídy Essex, které měly doplnit 7 stávajících lodí, mezi nimiž byla plavidla jako Lexington, Saratoga, Ranger, Yorktown, Enterprise, Wasp a právě dokončený Hornet. Z lehkých letadlových lodí byly položeny kýly 3 lodí stejné třídy Independence, Princeton a Belleau Wood. Přesto Spojené státy, pokud měly vstoupit do války připravené, potřebovaly čas nejméně do jara roku 1942. Protože nebylo do poslední chvíle jasné, co Japonci chystají, týmy z výzvědné služby pracovali ve dne v noci, aby dešifrovali všechny japonské depeše. Z nich pak vyšlo najevo podezření, že Japonci nehrají čistou hru, a nebylo jasné, proč Nomura dostal ultimátum konečného jednání na 15. listopad. Aby Japonci vytvořili zdání, že se chtějí opravdu válce vyhnout, poslali do Spojených států v polovině listopadu ještě velvyslance Kurusu, který měl Nomuru podpořit. Avšak bylo to jen na oko, protože přípravy na válku již byly v plném proudu. Mezitím, co probíhala horečná jednání vlád, 5. listopadu vydal hlavní japonský stan operační rozkaz číslo 1, který stvrzoval již dřívější plány na rozdělení loďstva. Zatímco síly víceadmirála Chuiichi Naguma měly provést hlavní úder na americkou základnu v Pearl Harboru, síly víceadmirála Kondoa, velitele 2. loďstva, měly za podpory letectva 11. leteckého loďstva napadnout z pozemních základen na Formoze a z Indočíny Filipíny, Holandskou východní Indii, Malajsko, Thajsko a Barmu. Japonské ozbrojené síly tou dobou disponovaly 54 pěšími divizemi, 32 pěšími brigádami a 11 tankovými pluky, které byly přidělovány k pěším divizím podle taktické potřeby. Japonsko v této době totiž žádnými tankovými divizemi nedisponovalo. Mělo jen několik samostatných tankových rot o 12 až 14 lehkých tancích nebo tančících, které byly přidělovány jen vybraným pěším divizím do jejich průzkumných jednotek. Ke zbytku sil pak náležely desítky samostatných dělostřeleckých, ženijních, spojovacích a transportních pluků a menších praporů. Tyto síly byly rozděleny následujícím způsobem. Plných 27 divizí bylo nasazeno v Číně, kde byly přímo rozmístěny na bojové frontě nebo se věnovaly správní či okupační činnosti. Dalších 13 se nacházelo v Mandžusku a Koreji, kde střežili hranici se Sovětským svazem nebo plnili posádkovou či zajišťovací činnost, včetně ochrany strategických objektů. 5 divizí se pak zdržovalo přímo v Japonsku, z nichž 2 byly právě formovány, ale ty ještě neměly plně dokončený výcvik. Pro pacifické tažení tak ve výsledku zbývalo pouhých 7 pěších divizí a 2 divize záložní spolu s několika brigádami. Zkrátka Japonsko mělo ke konci roku 1941 ve zbrani 1 350 000 mužů, z níž asi 400 000 bylo určeno pro operace v pacifických oblastech. Může se to zdát málo, zvláště když rozloha území, které Japonsko hodlalo obsadit, zahrnovala 5 časových pásem a zdaleka převyšovalo územní rozlohu celých Spojených států,
Nicméně vrchní japonské velení mělo přesně promyšlené všechny možnosti relativně nepřipravených a neskušených protivníků a počítalo s velmi rychlým průběhem. Ač se to zdá neuvěřitelné, japonská výsadková flotila byla v této době schopna najednou připravit a provést výsadky až 300 000 mužů, včetně vykládky materiálu, což z ní činilo v danou dobu jednu z nejefektivnějších obojživelných armád na světě. Slabina však zde přeci jen byla, a to v samotných transportních lodích, které měly plnit dvě role, jak přepravní, tak i zásobovací. Při ztrátě každého výsadkového plavidla i hned vznikl problém s přesunem a poskytnutím potřebných zásob. Akce proto musely být rychlé, bez zbytečných průtahů a provedeny za minimálních ztrát. V posledních měsících před válkou byly všechny druhy výsadků velmi tvrdě nacvičovány. Japonské vrchní velení nechalo 6. listopadu roku 1941 sformovat štáb tzv. Jižní armády, která dostala za úkol naplánovat obsazení jihozápadní Asie, holandské východní Indie, Filipín a vzdálených oblastí ve východním a jihovýchodním Pacifiku. Hlavním strujcem plánu a vrchním velitelem jižní armády se stal generál hrabě Hisaichi Terauchi, který měl obrovské zkušenosti s vedením bojů s jednotkami carského Ruska a Číny v letech 1937 a 1938. Ve svém hlavním stanu v Saigonu naplánoval se svým štábem v rekordním čase obsazení všech stanovených cílů. Plány operací byly jednotlivým armádám předány již 20. listopadu. Pro obsazení Filipín a jižního Pacifiku, zahrnujícího Celebes, východní Borneo, Timor a holandskou Novou Guineu, byla vybrána 14. japonská armáda generála Masaharu Homi. Ta byla soustředěna na Formoze a měla k dispozici dvě pěší divize, jednu pěší brigádu, dva tankové pluky disponující 32 tanky typu 89 Otsu a 38 tanky typu 95 AGO. A dále k přímé podpoře dva samostatné dělostřelecké pluky, dva ženijní pluky a spojovací pluk. Vzdušné krytí poskytla jak armáda, tak i námořnictvo. Armádní letectvo bylo zastoupené 5. leteckou divizí, disponující celkem 189 letouny, z nichž 72 bylo již zastaralých stíhaček typu KI-27, které měly ze vzduchu krýt 27 jednomotorových bombardérů KI-30 a 45 dvoumotorových bombardérů KI-21. Zbývajících 45 strojů zastupovaly různé typy průzkumných a kurýrních letounů. 5. letecká divize se měla zaměřit na přímou podporu pozemních sil. Naproti tomu námořní letectvo mělo operovat proti americkému letectvu a poskytnout krytí výsadkových sil na moři a zabránit tak jejich napadení hladinovými plavidly. K dispozici mělo 21. leteckou flotilu, sestávající se z 24 starších stíhaček typu A5M Claude, dále 36 starších bombardérů G3M Nell a 27 moderními bombardéry G4M ve spojeneckém kódu označovaném Betty. Podporu vzdušného průzkumu, mající včas zachytit všechna hladinová plavidla, mělo zajistit 24 těžkých létajících člunů A6K Mavis, které měly také posloužit případné záchraně sestřelných posádek. Vzdušné krytí jim pak měly poskytnout stíhačky 23. letecké flotily, disponující obávanou stíhací Tainan Kokutai, která měla ve stavu 45 moderních stíhacích zer A6M2 model 21. 12 starších stíhaček A5M Claude a 6 průzkumných C5N. Vedle ní tu byla ještě třetí stíhací Kokutai, která měla stejné složení jako Tainan, tedy rovněž 45 zer, 12 Claudeů a 6 průzkumných C5N. K napadení letišť a strategických cílů měla posloužit zkušená Takao Kokutai, která disponovala až 54 bombardéry G4M Betty. Celkem tak mohlo invazní síly 14. armády podpořit až 480 armádních i námořních letounů, které mohly čelit odporu 265 amerických letounů. Všichni piloti obou složek patřili k elitě, a to nejen zkušenými stíhači. 24. stíhací Sentai, která byla zařazena k 5. letecké divizi, bojovala se Sověty u Chalchingolu, zatímco námořní stíhači Tainan Kokutai s čínskými i spojeneckými letci v Číně.
Mezi letci byla taková ESA jako například Saburo Sakai nebo Junichi Sasai. Jak již bylo řečeno, Američané měli na Filipínách 265 bojových letounů, z nichž 183 bylo stíhacích. Dále zde měli 35 létajících pevností B-17, C a D a 47 letounů různých typů. To znamenalo, že Japonci měli téměř dvojnásobnou vzdušnou převahu. Co se týče pozemních sil, Spojené státy disponovaly jen asi 20 tisíci profesionály, kteří byli relativně dobře vybaveni, jejichž podpoře obdržel generál MacArthur ještě 108 lehkých tanků M3 Stuart. Děl však měli jen velmi málo. Filipínská armáda, organizovaná v občanské národní armádě, na tom byla velmi špatně, i když čítala nějakých 100 000 mužů, organizovaných do 10 divizí, vyzbrojena a vystrojena byla velmi špatně a její bojová hodnota byla proti japonské profesionální armádě velmi mizivá. Další japonskou armádou, která dostala za úkol obsadit Barmu a doslova odtud vyhnat Brity, byla 15. armáda generál poručíka Shojiro Idy. Jeho barmská skupina s hlavním štábem v Saigonu měla projít a okupovat Chajsko a postupovat dál do nitra Barmy na Rangun a Mandalay. K dispozici měla také dvě pěší divize a několik podpůrných jednotek v celkové síle asi 35 000 mužů. I tady hodně japonské velení improvizovalo, protože 33. pěší divize, která měla být do operace zapojena, se v listopadu stále ještě nacházela ve střední Číně a musela zahájit přípravy na zrychlený přesun do Indočíny. Stejně tak řada podpůrných jednotek měla teprve dorazit z jiných oblastí. Všechny operace měly být ukončeny za 100 dní. Rozhodující úlohu v plánovaném tažení Malajském však měla mít sousední 25. armáda generála Tomoyukiho Yamashity. Ta se měla po moři přepravit Siamským zálivem a provést výsadek na východním pobřeží jižního Thajska a postupovat do nitra Malajska. Pro tento náročný úkol obdržela elitní císařskou gardovou divizi, dále dvě pěší divize a čtyři tankové pluky v celkové síle 216 tanků, z nichž 105 bylo lehkých typu 95 Hago a 111 typu 97 Chiha. K podpoře jednotek byly poskytnuty také dva dělostřelecké pluky polního dělostřelectva a jeden pluk horských děl. Protože terén Malajska byl velmi členitý a tamní komunikace velmi špatné, dostala armáda k dispozici také čtyři ženijní pluky, které měly stavět mosty a udržet klíčové spodnice průchodné. V případě nečekaných potíží měla armáda v záloze další pěší divizi. Vzdušné krytí měly pak poskytnout armádní letouny 3. letecké divize se čtyřmi leteckými pluky a několika samostatnými a dopravními letkami. Celkem tak měla 3. letecká divize k dispozici 495 letounů, z nichž 191 bylo stíhacích. Mezi nimi byl stále velký počet zastaralých stíhaček KI-27 Nate a to plných 123 strojů. 59 pak náleželo k modernějším typům KI-43 Hayabusa, označovaných ve spojeneckém kódu OSCAR. Bylo zde také 9 výkonných, i když stále ještě předseriových KI-44. Oscary se rovnat Zerům nemohly, protože měli slabší motory i výzbroj, ale proti starým KI-27 byly přeci jen výkonnější. Mezi 257 bombardéry měla divize zastoupeny jak lehké jednomotorové KI-51, tak i KI-30, kterých bylo 66. Bylo zde také 191 lehkých a středních dvoumotorových KI-48 a také KI-21. Zbytek tvořený 47 stroji sestával z průzkumných a spojovacích letounů. Námořní krytí a podporu výsadku měla zajistit 22. letecká flotila, tvořená dalšími 142 letouny, mezi nimiž bylo 25 dcer od řadu 3. a Tainan Kokutai, dále 12 starších stíhaček A5N a 72 bombardérů G3M NEL a také 27 G4M Betty. Průzkum zajišťovalo 6 C5M2. Celkem tak vzdušné síly Japonska nad Barmou a Malajskem disponovaly 637 letouny. Britský generál poručík Percival, který byl odpovědný za obranu Malajska, Singapuru a britského Burna, měl k dispozici 3. indický sbor, který se sestával ze dvou pěších divizí o celkových 4 brigádách a jedné záložní. Zbytek, tvořený dalšími 5 brigádami, rozdělenými v řadě případů do praporu, operoval kolem letišť nebo důležitých přístavů a pevností.
Velkou slabinou byla absence tanků, stejně jako celkový počet letounů, který dosahoval pouze 243 letounů, z nichž stíhacích Bradstreamů F-2A bylo 112 a bombardérů 126, převážně typů Blenheim, Wildebeest a Hudson. Japonci tak měli v letectvu téměř trojnásobnou převahu. Holanďané měli svou armádu situovanou především na Jávě. Tamní obrana pod vedením generálporučíka H. Ter Portena disponovala jen asi 25 000 profesionály rozdělenými mezi 4 pěší pluky. Jejich výzbroj byla lepší než britská a měli dokonce k dispozici i 24 lehkých tančíků a 12 obrněných aut. Domobrana, tvořená 40 000 muži, byla velmi slabě vyzbrojena a vystrojena. Lehké nebo střední tanky neměli Holanďané žádné. Holandské letectvo bylo poměrně slabé a sestávalo se jen z asi 246 letounů, z nichž 83 bylo stíhacích, převážně typu Brewster 339, 439, Curtiss Wright, CV-21B a Hawk 75A. Zbytek tvořilo směsice zastaralých dvouplošníků a také 58 bombardovacích Martinů 139. Námořnictvo pak hojně využívalo 24 hydroplánů Dornier 24K. Posledními významnými silami japonských jižních expedičních sil byly jednotky 16. armády generálporučíka Kumakichiho Harady. Jeho síly, čítající jednu pěší divizi a jednu brigádu s podporou jednoho dělostřeleckého pluku, byly roztaženy od Palauských ostrovů až po Saigon a podle plánů měly obsadit severní Borneo a Sarawak. Z Palau pak postupně měly expandovat do celého jihovýchodního Pacifiku. K jeho podpoře mu poskytlo námořní letectvo 24. leteckou flotilu, čítající 36 starších stíhaček A5 M4 Claude a 36 dvoumotorových bombardérů G3M Nell. Od těchto sil se očekávalo, že budou napadat Atoll Wake a případně ohrožovat spojenecká plavidla. Průzkumu rozsáhlých oblastí Pacifiku mělo posloužit 24 čtyřmotorových létajících člunů H6K Mavis. Generál Harada dostal na obsazení cílů 150 dní, což vyžadovalo celkem poklidné tempo operací. Protože hrozilo, že by jeho síly přeci jen na úkol nestačily, byly mu přislíbeny posily v podobě dvou pěších divizí, jedné výsadkové brigády, jednoho tankového pluku, jednoho ženijního pluku a také pluku protiletadlových děl. Všechny tyto síly měly být poskytnuty kvantungskou armádou. Japonské císařské námořnictvo mělo však ambicioznější cíle. Po plánovaném ovládnutí Rabaulu, který se měl stát předsunutou obranou linií chránící Truk, měly směry expanze dál pokračovat na Port Moresby a v květnu směrem na Midway a západní Aleuty. Někdy v této fázi pak měla být s Američany svedena rozhodující námořní bitva. Po vítězství, o kterém nikdo nepochyboval, měl další směr postupu následovat na Novou Kaledonii a v červenci pak ve směru na Fidži a v srpnu na Samou. Další budoucí vývoj se dal sice jen těžko předvídat, ale velení předpokládalo, že vylodí své jednotky na Havajských ostrovech v severní Austrálii a Ceylonu a bude tak dál pokračovat do nitra Austrálie, zatímco síly v Barmě pak do hloubky Indie. Spojené státy měly být přinuceny uzavřít příměří, po němž měly následovat velké přípravy na desetiletou válku se Sovětským svazem. Protože nebylo pochyb, že Sovětský svaz pod tlakem dvou armád Německa a jeho spojenců padne, předpokládalo japonské velení, že dojde k navázání kontaktu s Němci a rozdělení sfér vlivu. V roce 1950 pak měla japonská armáda čítat více jak 100 divizí s podporou 1000 leteckých jednotek. Všechny tyto plány byly ale scestné, protože předpokládali, že protivníci budou klást jen minimální odpor a nechají se v podstatě dobrovolně zotročit. Měsíc před zahájením bojových operací probíhal na všech letištích a základnách intenzivní výcvik. Piloti nacvičovali útoky na pozemní i námořní cíle i letecké souboje. Valná většina zkušených pilotů byla stažena z čínského bojiště na domácí základny, kde byla přeskupena a poté poslána po skupinách k jednotlivým letadlovým lodím kotvících v přístavech. Všechny prvolinijové jednotky, které měly nést hlavní tíhu bojů, dostaly nejmodernější letouny, vyjma některých, které měly nadále operovat z pozemních základen.
Japonské námořnictvo disponovalo celkem 3220 letouny, přičemž v prvním sledu mělo operovat 322 nejmodernějších zér, z nich však ani jedno nebylo u druhosledových jednotek. To znamenalo, že pro stíhací zera neexistovaly rezervy a jednotky budou muset být po ztrátách doplňovány přímo z továren. Dále bylo k dispozici 257 starších stíhaček A5M4 Claude, z nichž ještě 113 bylo v prvním sledu a zbytek u výcvikových jednotek. Dále zde bylo 195 střemhlavých bombardérů D3A1 VAL, z nichž pouze 48 tvořilo zálohu. Jedinou výjimku tvořilo 392 torpédových a výškových bombardérů B5N2 Kate, z nichž 206 bylo u druhosledových jednotek v záloze, což dávalo určitou šanci vysoké ztráty v budoucnu nahradit. Dále mělo letectvo 216 starších bombardérů G3M2 NEL a 108 moderních G4M1 Betty, což bylo poměrně málo. Zbytek pak připadal na plovákové, průzkumné nebo transportní letouny. Vedle toho disponovala armáda přibližně 17 stroji, z nichž v prvním sledu měla asi 1380 letounů. Z toho je patrné, že Japonsko příliš velké stavy ani rezervy nemělo a od počátku předpokládalo, že operace budou probíhat hladce a bez vysokých ztrát. Japonský letecký průmysl vyráběl letouny v malých sériích, tak například zer se vyrábělo přibližně 100 kusů měsíčně, přičemž střemhlavých bombardérů VAL, které byly z hlediska přesnosti zásahu nejúčinnější, jen asi 20 strojů. Ostatní letouny byly vyráběny v podobných počtech, které nepřesáhly 50 kusů. Z těchto čísel je patrné, že Japonci měli zcela jiné pojetí a představy o vedení rozhodující války. Co se týče námořních sil, vstupovali Japonci do války s 10 bitevními loděmi a bitevní lodí Yamato, která se nacházela těsně před dokončením. Ve stavbě se pak nacházela ještě Musashi a Shinano, ale s těmi se zatím počítat nedalo. Jiné lodě v této kategorii již v plánu nebyly. Letadlových lodí mělo Japonsko celkem 9, přičemž 6 dalších se nacházelo ve výstavbě. Dále zde bylo 9 nosičů hydroplánů, 18 těžkých křižníků a dalších 20 lehkých křižníků a také další 4, které byly ve výstavbě. Doprovod všem plavidlům pak poskytovalo 90 torpedoborců a v útočném ponorkovém loďstvu 63 ponorek. 10. listopadu 1941 byly na všech lodích skončeny bojové přípravy a od ranních hodin začaly jedna po druhé opouštět svá kotviště. Pro hlavní operaci proti Pearl Harboru bylo vybráno 6 těžkých letadlových lodí, které byly organizovány do 3 divizí. Jmenovitě šlo o lodě Akagi, Kagu, Soryu, Hiryu, Shokaku a Zuikaku. Plavidla opustila domovské přístavy a odděleně, tak aby nevzbudila podezření, zamířila do Hitokapského zálivu na Kurilách. Pro všechny piloty i členy posádek platil nyní zpřísněný režim, kdy již nesměli na pevninu nebo kontaktovat své blízké. Součástí operačního svazu bylo výjima dalších hladinových plavidel také 27 ponorek seskupených do 3 ponorkových eskader. Ty byly pro akci připraveny dříve a protože byly pomalé, museli vyplout k Oahu již 18. listopadu. Pro dalších 5 jmenovitě ponorky I-16, 18, 20, 22 a 24 byl vybrán speciální úkol dovést k cílovému prostoru 5 trpasličích ponorek, které byly vyzbrojeny dvojicí účinných torpéd s posádkou tvořenou dvěma dobrovolníky. Všichni, kteří se na tento úkol přihlásili, věděli, že se díky omezenému akčnímu rádiu jejich ponorek již domů nevrátí. Pro všechny posádky i piloty letounů ubíhaly poslední dny před vyplutím v běžném režimu. Nikdo přesně nevěděl, proč je flotila soustředěna v zálivu a zdálo se, že jde jen o běžné cvičení, kterých bylo v posledních měsících hned několik. Avšak 23. listopadu nastal zlom, kdy si nechal viceadmirál Chuiichi Nagumo svolat na palubu Akagi mimořádnou poradu všech velících i štábních důstojníků. Někteří pochopitelně věděli, co se bude na poradě probírat, ale pro většinu nižších velitelů to bylo velké překvapení. Na mapových stolech a modelech bylo jasné, že půjde o něco velkého. Plán admirála Yamamoto byl jasný, napadnout a zničit všechny významná plavidla
amerického loďstva. Útok měl proběhnout ve dvou vlnách, přičemž piloti bombardérů, kteří měli napadnout kotviště, si měli vybrat za své cíle letadlové nebo bitevní lodě. Zbytek letounů měl napadnout letiště a dílo zkázy tak dokončit. Porada velitelů nakonec probíhala celé dopoledne, protože se probíraly i nejrůznější detaily. V odpoledních hodinách již nemělo cenu nic tajit a tak se o plánované operaci dozvěděl i letecký personál, včetně mechaniků a zbrojířů. Množství nakládaných nových torpéd typu 91 modelu 2, opatřených dřevěnými stabilizátory, náhle dávalo smysl, stejně tak i nebývale velký počet nových těžkých 800 kg pum typu 99. O tři dny později, 26. listopadu, nastal osudný den. Zatímco mírové rozhovory s Američany stále ještě probíhaly, japonský úderný svaz byl uveden do pohotovosti a všichni velitelé plavidel přijeli rozkazy k vyplutí na východ. Na stožáry vyletěly bojové vlajky a lodě zvedly své kotvy. I když generál Tojo velmi dobře věděl, že lodě již směřují ke svému cíli, přeci jen chtěl vyhovět císařovu přání a posunul konečný termín jednání ještě na 1. prosinec 1941. Z jeho strany to však bylo jen plané gesto, protože i pro něj byla válka již vyřízenou záležitostí. Na své konferenci, svolané ve stejný den, všem přítomným sdělil, že diplomacie již ztroskotala a že Spojené státy vydali Japonsku další ultimátum, které Japonsko postavilo do celkově neřešitelné situace. To ale nebyla pravda, protože Spojené státy dali Japonsku naopak několik bodů k dalšímu projednání, které mohly jednání prodloužit. Když se pak konference dostala ke svému vrcholu, všem sdělil, že jediné řešení je pro Japonsko válečný stav a že japonské námořnictvo zahájí bojové akce 8. prosince tokijského času. Císař Hirohito, který věděl, že tolika militaristům nemůže oponovat, jen tiše seděl a mlčel. Jeho posledním gestem bylo letmé přikývnutí na znamení souhlasu. Japonsko tak vstoupilo do války, která se měla co nevidět rozšířit do druhé poloviny světa.